Kontrola systému OK. Šipky OK. Tlak v pneumatikách OK. Bentley, co všechno se ještě chystáš kontrolovat? Jen se chci připravit, Sly. Agent v poli nemůže být nikdy dost opatrný. Nebo vidět příliš mnoho špionských filmů. Je to dobrý zdroj informací. Ty ledové jeskyně jsou učebnicovou ukázkou padouchova úkrytu. Klídek, kámo. Je to jednoduché. Pomocí termovize najdi Grise. Označ ho sledovací šipkou a nech ho, ať nás dovede do svého douběte. A samozřejmě se vyhni všem smrtícím pastem a krvelačným strážím. Bezva. Jednoduché. Tak se uvidíme v úkrytu. Slepá ulička? To asi ne. Zapneme si termovizi. Pokud šel na studi, měl bych pomocí termovize vidět jeho stopy. Každý musí vidět, že jsem jak ten Da Vinci. Když dám pár tahů štětcem, Da Vyblahem zinčí. Támhle je. Označ ho, Bentley. Vydrž, Sly. Na té malbě je něco zvláštního. Co se stalo, Bentley? Když byl přímo tam? Omlouvám se, Sly. To jen ta kresba. Přesně jak jsem tušil. Ta socha i ty malby mají pár společných věcí. Skvěle, tak se to dělá, kámo. Výborně. A teď najdi toho medvěda. Tudy musí Gris přepravovat vajíčka na svou základnu v hodě. To je ale pochý vejce. Vajíčka já nerád. Musím se tomu dostat se stěch v puklinách, bych se mohl před vejci schovat. To je jak v nějakém špatném snu. Tak jo, dávejte bacha. Máme tu největší poplach. Dovnitř i ven smí jenom Gris. Musím dokončit malbu, jasný? Dobře, tak teď si vezměte tohle a mějte oči na stopkách. Zdá se mi, že na těch dveřích chybí... Jo, nový nátěr. Ne, Sly. Ty kameny, které dal Gris strážím, jsou určitě klíčem. Musím je dostat nejspíš pěkně postaru. Takže slušně poprosíš. Moc vtipné. Ne, vyberu jim kapsy. Jenom nevím, kdo ze stráží je má. Co to zkusit jinak? Zkusit termovizi. Nejspíš máš pravdu. Teda, to je snad prvně. Jo, a pak kdo je to vtipálek? Radši bych měl pomocí termovize zjistit, kdo ze stráží má ty kameny. Jestli mě někdo z nich uvidí, tak je po mně. Výborně. Teď je použijeme na ty dveře. Mně se ti setřást nepodaří. Opravdu jsem teď slyšel, jak mluvíš o natřásání. Ticho, mám tady na mušce medvěda.
Do vaječného salátu nejdu. V životě už si nedám omeletu. Ale nezapomeň, že snídaně je nejdůležitější jídlo celého dne. To budu radši spát do večera. Vesli, můžu bychom vybrat vynechat snídaně. Přesně na to teď myslím. Uměleckých kousků kledu taky. Později se vyhrabe a čekají ho velký prachy. Ale paradox je smraďok a bolí mě z něj hlava. Proč nemohl jsem si za parťáka vybrat třeba páva? Tak se mi zdá, že Gris sem sází falešné jeskyní malby. To je podvržené pravěké umění. Už to chápu, tady je nakreslí a pak se vrátí do současnosti. Vyhrabe je a vydělá na nich jmění. To je ale podvodní. Rychle označ ho dřív, než zase upláchne. Jasně, pro jistotu na to použiju víc šipek. Tři by snad měli stačit. Bentley, ta šipka na něm musí zůstat. Zkus se trefit do té díry v kalhotách. Konečně si vyzkouším šipkomet. Skvělá trefa, Bentley. Přes ten led nemůžu střílet. Musíte přesunout. Tentokrát to radši zkusím se třemi šipkami, jen tak pro jistotu. Gris nemá celý den, mám plno práce. Pospíš si, Bentley, musíš ho označit dřív, než zmizí pryč. Trefa do černého, ještě něco. Pitomá mašina. Jen pokračuj, Bentley, už nemáš moc času. Pěkně ti to letí. Jo, teda jo, snad ho sundám na potřetí, pardon, je to nakažlivé. Z toho jeho smradu by snad jeden odkvet, když mu jednou ukáže, začne toho lovet.